Ahoj lidi, teďka, nebo já, teďka mi dal ráno penízky, aby jsem si koupila tablet. A víš, co jsem si koupila? Tablet. Takový. A tomu jsem dostala dáreček. Jo. Tak jdeme to rozbalit. To ještě nerozbaluj. A ten obal. Ani ten obal. Ten obal. Ještě to tak nech, já to musím všechno napojit, zapojit. Tady ty věci, to všechno musí jít pryč. Však já se si kouknu, že vás vypadá. Tady máš všechno to jídlo, vyhodit do záchodu. Já za chvilku počkej. A jak rozbalím tu gelit. Co? Kupuji věci za to, že to uděláš, ale že... Napište v komentáři, kdo to dělá zbala. Tak jsi měla zavřít ty okna. Co? Když jsi koukala, tak jsi měla zavřít ty okna. Úplně jasně. Ale první nefoukalo. A i v koupelně to je. V tvým pokoji to nemluvím. Počkejte. Lidi. Jak mluvím? Pánečku. Pane. Nevím, co první mám dělat. Tady já stáň a dělej se mnou. Počkej. Tak tím nebude končit video, takže jak bude další, tak... Až bude